Takže máme tady napsáno, že automat vyrobí za 1 hodinu 2520 součástek. Takže si napíšeme 1 H, párteček, 2520. A pak tady máme otázku, kolik jich vyrobí za 13 minut. Pardon, za 33 minut. Takže napíšeme si 33 min, párteček a nevíme, x. A určitě je vám jasné, že tady je potřeba si převést na společnou jednotku. Minuty, hodiny tady máme. Takže já bych navrhla sem dát ty minuty. Takže tady napíšu 60 a s těmi 60 budu počítat. Teď jsem vám říkala, než byly ty naše nechtěné prázdniny, že první šipka jde od x a bez diskuze. A druhá šipka jde podle toho, jaká je to úměrnost. A teď si říkám, čím víc bude automat pracovat, neboli čím déle, tak tím více součástek vyrobí. A zase naopak, čím kratší dobu bude pracovat, tím méně součástek vyrobí. To znamená, buď stoupají hodiny i součástky, anebo klesají hodiny a součástky. Takže druhá šipka jde stejným směrem. Teď si to podtrhnu a ty šipky mi říkají, jak napíšu rovnici. Takže tady si napíšu. Začnu počítat s tou 33, protože je na začátku šipky. 33 děleno 60 se rovná. Tady zase začnu xem. X děleno 2520. Teď potřebuji, aby tady zůstalo samo to x. To děleno 2520 se tady odsud musí dát pryč a já ho dám pryč opačnou operací. Místo děleno 2520 budu vlevo násobit. Takže mám tady 33 děleno 60 krát 2520 se rovná x. No a po výpočtu, když tohle všechno vydělím a zase vynásobím, dostávám číslo 1386 součástek. Ještě se kouknu, jestli to dává smysl. Ano, za 60 minut je to něco kolem 2500 součástek. Já mám o kousíček víc než půl hodiny, o maličko, o 3 minuty. A tohle je taky víc než polovina, těsně víc než polovina z 2520. Takže odpověď pak bude, že za 33 minut vyrobí 1386 součástek. Jo, a už tam to součástek nevidíte. Tak, takže tohle byla zase přímá úměrnost. Stoupá počet součástek, stoupá počet minut.